Takže za malou chvíli se ostatuje první rostlín dnešního odpoledne, který bude Handicap Horse Sports SRO, rostlín na 16,70 metrů mety. Mety číslo 1 je to Rusalka, z mety 2 Igor Burkin s Vykapijakem, z mety 3 Dreamy Scoop, tady byl Czech Marty, Westerou Fresh, Grandfather Angel, a z mety 17,30 metrů. Tuto chvíli byl dost odstartován, počala samozřejmě zástupky v první na ty Rusalka, na druhé pozici Igor Burkensy, na sebe Diaken, pak je tam velmi rychle na nohou Jack Martin, Ely Bird, v poslední lety, když na šesté místo se posunul Mertur. On říkal načátku, velmi dobrý start. On je nám poprvé natáčí do cíle roviny, do vedení Rusalka, zástupní je stát na stejně s Háje, s amatérkou Lenkou Pfeifferovou. Na druhou pozici velmi rychle spěchá Mertur s Jindřichem Kalbrčákem. Podní Ely Bird s amatérkou Lenkou Čemusovou. Rusalka na druhé pozici Ely Bird, třetí Mertur, následuje Igor Burkensy, Helen Pak Diaken, máme tam také Jack Marty. A proto na rovinu ještě vedení Ely Bird, cesta je Emily, Kalvin, Zanka, Kulan, Čemusovou, na druhé pozici je to Sam. Rusalka, třetí Diaken, na druhé pozici na to padla. A v tuto chvíli ten zvenčí posouváček Marty. Ely Bird, Mertur, Jack Marty, Jack Marty v tuto chvíli na druhé pozici. A zavedení Ely Bird s Ellen Chemsou. Ely Bird zavedení kolik do cílové roviny. Ely Bird na první pozici. Na druhé je to již Jack Marty, třetí Mertur, Ely Bird. A Jack Marty a Mertur mezi touto trojicí se rozhodně teďka krásně vtočí Jack Marty. Jack Marty předmírá vedení, Jack Marty na první pozici, Jack Marty první, na druhé pozici, Ely Bird třetí, Mertur. Dále nasleduje bez trubo